je. No počkej. Tak já bych chtěl především pozdravit jeho mámu. Kostěvou mámu, protože Kostěvová máma si vážně zaslouží aplaus. Prosím vás, pěkně aplaus pro Kostěvou mámu, protože ta s náma je bomby, kupuje nový kaničky a nový Nike. Takže lidi, aplaus pro Kostěvou mámu. Dobře, tak to bylo krásný a dále bych chtěl poprosit aplaus pro tohle z toho krásného Freda, který mi předal tu cenu, protože si myslím, že ten účes úplně zabil. Mě úplně fascinuje, že mě může předat cenu takovýhle krásný frér, jako je on. Nevážně, tak se na ně podívejte. Podívej se na tu hlavu. Hej, brátko. Máš trvalo, nebo se ti někdo vyhonil do hlavy? Vyhonil. Dobrý, tak. Jakže? Tak prý se mu někdo vyhonil do hlavy. Dobrý, já to beru. Kámo, každý se honí někam, víš co? Já ale si myslím, že je úplně super, že jsme se tady všichni sešli dneska, protože ten pořadatel, co tady zaplatil těch 30 tisíc za ten pronájem, ty Roxy, tak si myslím, že to klidně mohl dát někam, kde třeba jsou lidi s nějakým postiženým, ale my jsme se dneska tady sešli a my jsme se pobavili, takže si myslím, že to je frér, ne? Myslíte si to taky? Myslíte si to taky? Jo, já si myslím, že jo, a ty, co ukazuješ palec dole, tak seš tlucná, protože jsem tě brdal v sexu v autě, ty kurvo hrusná. Ale víš co? Co máš za problém? Nešel mi na mikrofon, já mám proslov teď. Byl jsem nominovaný a já mám teď chvilku, aby jsem si tady mohl promluvit. Takže si myslím, že jste všichni pěkný lopaty, buzerati, že jste se přišli na tuhle vybrdanou party. Hele, ať to rýbuje, kámo, ať to rýbuje, hodně ještě freestyle, Leo, hodně jaký freestyle, hodně jaký freestyle, hodně jaký freestyle, hodně jaký freestyle, dělej, dělej. Mám ti dát freestyle? Dělej freestyle. Jo, freestyle. Já nemusím dávat žádný freestyle, víš proč? Protože já ti něco řeknu, kolik ty jsi si vydělal za léto? Kolik jsi vydělal za léto? Mě 20 let, mě zajímá, kolik on si vydělal za léto, jako já s 20 rokama, ty buzeranti, se si vydělal za 3 měsíce. Kolik jsi si vydělal a kolik vy? A kolik na vás jste buzeranti? Kolik jsi vydělal za 2 měsíce? Za léto? Já mám prosto buzerante. Co? Ne, potřebuješ mluvit, řekni mi to, já jim to vzdělím. Kolik jsi viděl za 2 měsíce? Zdravím. No tak povídej. Můžeš se tě něco zeptat? Proč jsi pošukal Nelu a ne Klaudy? Já ti řeknu normálně. Jo takhle, takže aplaus kvůli tomu, proč jsem pošukal Nelu a ne Klaudy? No tak Nela dělala lepší prdel, lepší kurnu. Koho bys si pošukal ty, Nika nebo Romeo? Romea, a já vím, protože on by ušukla tebe, protože by se mu líbil ten pomrtkovaný účes, bracho, ale dobrý, pojď, já to beru. Kámo, já se zeptám takhle, tady jsi ty mrtky novinářský a všichni ty trestní žebráci, co jsou tady dneska večer, co se tady sešli, co se tady dneska šešli tyhle ty vyjebaný buzny, co tamhle stojí teďka v tý backstage, tamhle ty bukvice, tak tyhle ty bukvice si dělají jméno na někom, ale ne na sobě. Víš, protože tyhle ty bukvice nikdy se dokázaly stojit dola v kanceláři a píšou články. Rozumíš? A dělají píčoviny. Řekni mi, která z námhle těch bukvic si ve 20 letech vydělala to, co já za koncerty za 3 měsíce. Já se zeptám normálně a zeptám se, kolik ty jsi viděl za to, Háro? Bráchy. Co? Já mám pocit, že Leo Beránek neví, že život není o penězích. Já mám takový pocit, že život není o penězích, ale to, co děláš, je o penězích, protože buď tě to baví a děláš to, co tě baví a plus si tím ještě vyděláváš. Není to hezký? Není to hezký? Která přijde na stage, jsou to Českobudějovický Víc.